traktoru John Deere, označený 6920, kolo 140 koní, přečipováno na 165 koní. Za sebou máme sestický horš pro 4DC, záběr 4 metry, sejeme jarní ječmen. S tímto strojem se dá udělat za 24 hodin až 60 hektarů. Ovládání hlavní funkci traktoru, tady to je řadící páka. U tohoto traktoru máme zde 5 skupin, které řadíme se spojkou a na každé skupině máme 4 rychlosti, které řadíme bez spojky, takzvané pod zatížením. Teď se přeřadím o jeden rychlostní stupeň výš. Při tomto setí se můžeme jezdit zhruba od 8 do 12 km za hodinu a tady dále ovládání veškeré hydrauliky a dalších technických zařízení tohoto traktoru. Včetně toho, že tento traktor se může řadit i sám, podle toho, jak je ten motor zatížen. Tady zde máme ovládání celého toho sestího stroje, kde se nastavujeme přes 100 kg výsevek na hektar. To z veškeré ovládání je zdvíhání, spouštění, spátkání toho stroje do přepravní polohy a podobně.